Zkouším chodit les, kde jsem ještě nikdy nebyl. Takový nic moc na chození. No a tady u takového starého stromu, starého pařezu přímo mezi kořenama, byl signál 14.15. No ty vole, já tam vidím nějaký okruží a mezi tím něco. Je to tenký. Váhu to nemá na mě ďák. Tak to je dobrý tohle. Tak chvilka napětí a mrknem na to, co to je. Protože tohle mě hodně zajímá. Tak, navlhčeno je. Tak na tohle to hodně opatrně. Tak to není možný před. Říkám, v životě jsem tu nebyl. Mám socialistický deseťák a krejcer 1885. Nějaký kule, trochu bordelu. Ale tak tohle to je jasný. Tam vidím nějakého orla, nebo orlici. Orlici tam vidím jednohlavou. Z druhé strany ještě netuším. Ale tak tohle to bude dobrý kop. Pecka. Tak už se to stříbří ten kraj, takže je to jasný. Super. Tak zepředu z toho lezu už takhle nějaký docela dost písmenka ve stříbře. Takže já tentokrát zkusím odolat. Možná ještě pak dám někdy sváču, zatím jsem tak hodinku v lese, ještě plánuju nějaký 4. Takže pak možná namočím na díl, nechám odmočit. Taková jakoby trochu intuice, říkal jsem si, hele, starý pařez, hodně starý. Takhle mezi kořenama. Tak zkusím, jestli nemá nějaký kamarády v okolí. Kamarádi, jak tamhle byl, tady jsem klečel. Ty bože, by ani nevím, jak byl hluboko. Mám ji zaploumám. Počkej. Možná nebude ani hryč potřeba. Tak hlejte, asi nejspíš holubý kroužek. Tak to půl metru od středový kýmince teda vyděsí. Tamhle vzadu, a nevím, 50 metrů ani ne, byl ten možná Polák podle té orlice. Už jsem kopnul nějaký bordel, nějaký brokovky, kule. Teď bylo číslo 17, tak jsem čekal další brokovku. Došťural jsem dohledávačkou. Ale a ono už to má zjevně, ale hned teď bílou hranu. Takže se na něj mrknem. Ahoj. Tak to není středověk. Tak ty se někom kopnul dva nedávno. Šestý krejcár. A tenhle ten je František Josef. 18.49. Tak já doufal nějaký pokračování tamtoho starého, ale stejně hodně zajímavý místo jako
dvě stříbra, jeden měďák novodobější a malý socialistický deseťák. Tak tady pod listím se to možná skrývá víc. Lidi, sem se přestěhuju. Chodím tady další, já nevím, půl hodinu, tři čtvrtě. Teď mám signál. 4-5, teď je to čistá pětka. Nemoc hluboko. Vyhodil jsem tohle dávačku ven. Jako nic. S takhle malým číslem. Nemůže být měďák. Tyhle, podívej se. No to je neskutečný místo. Takže mám tady první republiku, socialismus, měďák, dva stříbrňáky a teď asi třetí. Nebo ne, asi, jak to vidíte vy, já to vidím na tutovku. Tak jdeme na něj. Tak teda zatím mi to naprosto nic neříká, ať na to koukám ze všech stran. A nebo... No tak podívej, hele. Já tam vidím M-ko a pod tím malý groš. Jakože Matyášův malý groš. Tak to je ale velká pecka. No fakt, že jo. Tak to je můj první malej. Před týdnem jsem kopnul velký. Václava IV. A teď tady takovýhle místo. Jo, hele. Hlavíček tam je. No tak tohle nemá chybu dneska. Tři stříbrňáky a z toho dva dost starý a tři obyčejný mince, dva knoflíky a nějaký bordel. No já musel být hodnej týden před Vánocema. Tak ještě jsem začal si vydechat. Tady byl ten malý groš. Tady o něco větší číslo, ale prostě signál to je. Takže já doufám, že tam zase nebude nějaký holubý kroužek. To jdu kopat mezi těma kořenama nebo někde poblíž. Tady to musím opatrněji, takže snad se ještě objevím, no, až to jdeme dohledávačka. Že lidi, ono to pokračuje. Dohledávačka našla, odebral jsem lopatkou. A další. A tentokrát tam čtu R-ko, takže... Rudolf. No je to tak. Normálně nemám slov. No mám tu třetí signál. Jedno, druhý. Tohle to je teda povrchovka. Ale teď už tady teda nevěřím ničemu.
držet tam opatrně. Tady by to mohlo. Takže kousek dál. Ty okoukej. No. Tak tenhle ten byl v pár centimetrech. Zase malý groš. Ten Matyáš, ten měl nejmenší číslo, ten měl pětku. Rudolfové šli. Teda ten Rudolf šel víc. Asi taky Erko. Řekli byste to do takového místa? A tady co je zajímavý, jsem si všiml až teďkom, tak tady je vykopaná díra. 3/4 na 0,5 metru. Na zvíře to nevypadá, je to takový obdelníkový. Tak co je tohleto tady? Tak jsem se 100% ještě budu vracet, dneska mám nějaký 2-3 hodiny. Než padne tma. Tak jdu na tma. Další číslo 9. Kousek. Ty krávo. Fuj. No to jsou nervy. Ty knoflík. Podle toho malého čísla to byl Erzen Bronzák. No tak. Tady je člověk už připravený na všechno teda. Když se trošku leskne, takže Erzen Bronzáček. Další číslo 9. Pár metrů. Zase kořeny, já to nechci přesekávat. Takže bych taky mohl trefit tu minci, nebo co tam je. Či takhle podeberu z větší vzdálenosti, ty vole. Dívej. Tak to mi někdo řekněte, proč to není v jedné díře. A je to rozházený tady takhle po okolí. Jako ne, že bych nebyl rád. Je to větší napětí, že jo. Super. Tak teď už si to dá považovat jako depot. Tady byl teď ten předposlední. Teď takový hodně do železa, skákalo to -3, +10. Tak jsem to kopnul. Je tam. Jestli byl nějak nastojato, že dělal takový blbej signál. Krásný, hele. Lvíček.
Vidíme, kdo to bude. Teď není vidět písmenko. Možná Erko. Asi jo. Tak tady jsou dva vedle sebe. Ale jinak je to skoro pravidelná přímka. Tamhle, jak je píchnutý ten klacek, tak tam byl první. Blíž jsem druhej, za ním třetí. A tady 4, 5. A knoflík byl tamhle v té díře. Taková prohlubeň. Teď jsem koupal tam. Nějakých 5 metrů. Předchozí byl první tamhle. Tamhle knoflík. Další, další. Jako tady to někdo rozhazoval jako po okolí jen tak. Jdu tam mrknout. Fakt, že jo. Ale hele, tady máme něco jiného. Tak, tohle to není bílý groš. Tady vidím zase asi slezskou orlici. Tak to jsem zvědavý, co bude. Tak je to mnoho menší číslo než ten Rudolf. Mrknem. Mám další signál. Ale to je tady největší momentálně. Všechno bylo do desítky. Zase nebylo to moc hluboko. Ale dávka už to bere. A ne, hele, zase malý. Tak to mi řekni. Jednou to má 10. Jednou to má 15. Další ruda. Tak to jsem teda čekal něco většího, zadoufal jsem nějakého pražáka. V té době ještě mohli platit, mohli se používat. No. Tak zase prcek. Já jsem teďkom teda přenastavil detík. Znova jsem ho nastartoval, znova jsem ho naladil. Teď mi tady totiž hází zase o metr vedle. Mě hází 13. Takže to, co mi předtím házelo ty malý čísla. Podívej. Takže teďkom trošku jsem poladil a ono mi je to háže vejš. Krásný lvíček. Ty vypadá, že budou v parádním stavu. Takový smíšený les tady. Ty listnáče vypadají i staře. No a to už je tady do této jámy. Já myslím, že to je něco novodobýho, ta jáma. Tam byl knoflík. Grož, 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 grož. No. Teď tady ten jeden. Jo, ale zvýšily se čísla normálně. Jenom jsem přeladil.
Jdu na něj. Takže jeden. Ještě takhle. Takže už tam někde je, jenom budu hledat. Potvora mrňava. No tam při... Jo, už dohledávačka si šahla. Tak ten 20 čísel od toho předchozího. Tak je ruda. Tak to je dobrý, první Matyáš. A pak tyhle ty. Pecka. Další kousek. Tamhle byl knoflík. Vracím se zpátky, chodím prostě, to se nedá, že jo, jako musíš furt kolem dokola kroužit, 10x přes stejné místo. Teď už to bylo docela hluboko, nějaký 20 čísel, tady v té díře je to asi prostě jakoby víc zasypaný. Ale to vypadá zase za něco jiného, protože je to větší. Vidím tam slepici s trojkou na prsu. Tak to nemá chybu, jako jeden druh mincí, malý groš je pecka. Ale jako víc druhů, tak to nemá vůbec chybu. Taky to mělo číslo nějaký 15. Jo, takhle je ta trojka. Takže poklady pořád ještě jsou. Co pak tu máme? Další, jedem. Tak tenhle plíšek taky nebyl moc hluboko, jen tak jsem trošku vodu dohráb zase okolo této díry. Tady vedle této, nevím, starý hranatý díry. Nevím, co to může být. Ale tady další. To je jak papír tenký, to je paráda. Taky malý grošík. Tak asi zase ruda. Pak bude sranda najít cestu zpátky. Říkám, v životě jsem tady nebyl. Odhadem jsem takový 3-4 km od auta, takže budu muset balit, abych ještě viděl aspoň trošku na cestu. Ale ještě chvíli tomu dám. Tohle to opravdu... To už se mi 100% letos nepovede. Za 14 dní v nový rok. Dneska to vypadá, že po delší době dám nějaký lepší pití. Teďkom ten poslední. Tak, kdo pak se tam bude skrývat? Je to tam. Takže jak je povrcháč, ale jenom se odškráb tu vrchní vrstvu jehličí. A je to tady.
ještě kousek, ale už to tam musí být, jo, už si čuchla. Ta dohledávačka má neskutečný dosah, když má nové baterky. V jednom videu jsem to i porovnával, ale tamhle je. Tohle prcka umí na nějaký 4 cm. A to už mám na polovičku jetý baterie, takže... A to je nějaký hodně malinký. Takže možná i... Ne, je to... Je to zase, ale tak to je doslova malinký. Mi přijde, že je nejmenší z těch, co jsem tady teďkom našel. Pindous. Díra se vždycky musí znova přejet. Protože ono tam písklo znova. Teď jsem vyhodil lopatou víc. Tak jde. Ale další. Takže je potřeba ovládat se trochu. A radost je samozřejmě obrovská. Ale nepokračovat nedál a hned to znova prohlídnout. 1584. Dobrý ročník. Prakticky stejná díra. Jeden byl tady, druhý tady. Takový pod tím kořenem. Je tady. Lidi, baví mě to, věříte mi to? To paráda. Tady teda moc toho nevidím. Taky jsou ošoupaný z oběhu určitě, že jo? Já už se tam něco. Taky krasaveček. Dostávám se dál od díry. Teď jsem nějaký 3-4 metry od toho posledního, jak byly 3 na jednom místě. No hele, a další. Jako, napište mi nějakou teorii, co se tady mohlo dít. Proč to není v jedné díře. Jako roztaný od zvířat bych chápal na metru, na dvou. Ale že už takhle tam nebo toho posledního jsem nějakých 10 metrů, tak tohle mi hlava nebere. Zase malej. Kolik? 16-10? Je to možný. Zajímavý. Oni se tu po jednom boji, hele, jeden. Teď byl takový hodně skákavý signál. Nic moc. A druhý. Neskutečný den. A to se mohl ležet na gauči, že jo? No, a já místo toho se vypravím úplně naslepo. Říkám si, hele, jedna vesnice, druhá vesnice. Tak mě zaujala tamhle ta cesta. A ono to tu je. Možná další dva. Jedno. Daleko menší číslo. Tak jdeme do nich. Začal s tím menším signálem. Brok. No a ten druhý signál, ten už byl správnej. Tak jsem to před chvílí počítal. Tak dneska komplet na tomhletom place les 100 na 100 metrů, co jsem chodil. 18. AGčko. Ještě kousek.
a doženu celý svůj rok. Takže doufám, že to ještě bude chvilku pokračovat. Pořád stejné místo mezi brokem a stříbrňákem. Další. Takže jestli, tak tady už jsou vlastně čtyři z jednoho místa. Tady byly dva. Tak to je zatím největší koncentrace. Tak už to vymysleli, co se tady mohlo dít, protože já pořád ne. Takže pokračuju. Takhle jenom daleko a zase jenom takhle hluboko. A zase kolečko. Ale počkej, to zase, tak tohle to bude zase něco jiného. Tak tady mám třetí druh mince. Malý groše. To s tou slepicí, tak vlastně čtvrtý. A tam ten tříkrejcar, nebo co to je? Tohle to je... Teď teda netuším. V středověku tady toho kolovalo dost i z ciziny, nebo nějaká místní ražba. Tak uvidíme, až vyčistíme. Sám jsem zvědavý. Myslím, že už mě spousta lidí bude nesnášet, protože hele, teď jsem jenom odhrnul nohou, abych se dostal k hlíně. Jo, zase něco jiného. Tak to je pecka tohleto, to nemá chybu! Teď doufám, že nikdo neslyšel. Nepůjde mě přepadnout, ale tohle to vypadá moc pěkně. Jsem přiletěl z té vedlejší vesnice. Ale nějaký hodně zajímavý krycárek. Parádní. Tak to už se dá mluvit o pokladu. Tady jsou nějak husí u sebe. Tamhle dál jsem měl vždycky mezi nimi nějaký metr a víc. Tady jsou, ale tady jsou poblíž, že by tady bylo to epicentrum, tak tentokrát starý známý malý 1595. Máme další dvě. Tak uvidíme, co tady ještě vyleze, takže možná od teďka už jenom fotky, maximálně kdyby bylo něco lepšího. Kurňa, zlaťák, mohl by to nebejt. Jdeme na něj. Takže to vpravo byl zase malej, ale to vlevo, tak to je velká paráda, tak nějaký karel. Tak to je hodně hezký. Další kolečko, ještě že moc neřvu, tyvo. Teď po té cestě dolů k vesnici prošli dva lidi se psem.
Všimnul jsem si jich, až když byli 50 metrů pryč, já jsem úplně mimo tady. Ale úplně. Jestli už jste tohle to někdy zažili, tak tohle to musíte pochopit. Já vůbec nevím, co se děje okolo. Ještě, že na mě nepromluvili, protože to by nebylo moc dobrý pro mě. V těch sluchátkách jsem neslyšel, až jsem zapak zalídnul jenom pohyb. Už jsou pryč, takže kdyby něco, můžu asi ulákat. Tak si budu muset odházet nejenom větve, ale hele, tady je normálně stará oplocenka. I s pletivem. No tak to budu muset pryč, protože toho posledního jsem kopnul tady. A je to kousek od pletiva. Do prčic, to jsou situace taky. No ale tak, kdybych to měl jen tak zadarmo, to by mě to snad ani netěšilo. Kousek jsem to odhodil, příště asi to udám ještě dál, to vede, to je celá oplocenka prostě tady zbouraná. Stará, uhnilá. No ale asi se vyplatilo, protože tady už začínaly ty dráty. A tady mi to, hele, píská. Takže taky malej. No už jsem myslel, že nic. Tamhle je ten plot, tam jsem kopal ty poslední. Znova jsem to obešel, tu díru kolem dokola. Chodím už docela daleko. A pak takhle signál pod kořenem. Ale já se sem budu muset ještě vrátit. Sakra, ten je trošku okouslej. Ale tak to je zase něco. Tak to je pěkný. Ten jsem štrejchnul já asi, tady to má takhle čerstvý. Do prčic. No to pod tím kořenem nešlo podebrat. Kam asi to zapíchnu, skoro 4 hodiny. Nevím, jak daleko to mám k autu. Ale tak určitě tady bude dohledávka, to určitě. A zase to vypadá, že jsou po dvou. Takže tady je další, ale zase nějaký rozlámaný. Jako teď už jsem si dával pozor. Tady je hodně kořenů, tak jsem prostě jel na dohledávačku jenom po kousíčkách. No. Než se to rozpadne úplně. Jestli ty kořeny to tady rozmačkali, kdo ví. Zase kousek. Tohle už má nějaký hodně malý číslo a tamto předchozí, ten rozlámaný, ten šel normálně i až jako do železa. Takže buď to se mi zase rozladil letík, anebo to opravdu, jak to bylo nějaký, ale taky. A to jsem zase jel jenom dohledávačkou. A dloubal jsem okolo. Tak nevím, co tady, ale jako už druhý poškozený takhle hodně. Škoda. Tak to vidím na posledního a asi pomažu. Už se zašířilo dost, už to nechce ostřit. Říkám, taky se ještě musím vrátit dneska domů k nějaký povinnosti.
Takže dneska slavím. A dohledávku zkusím co nejdřív. Souseď nedostanu. Procházím skrz. A ještě, hele, tak já to nenechám ho tady, že jo. Takhle přes noc. Přece. Radši už bez lopatky, protože tam ty tři divně štrejchlí, nebo jestli byli schnělí přírodně, ale tam musím něco asi zahlít. Počkej, tam je něco většího. Mělo to větší číslo. A škoda, že už je takhle šero. No to nebudu moc usnout, tohleto. Pěkný. No, ošmrdlám, koukneme a běžím, jinak tady zůstanu. Tak já tam vidím nějakýho strejku s trojkou. Myslím si, že by to mohl být tedy jeden z těch Ferdinandů. Tohle zadku. Uvidíme, no, bude co čistit, teda to zase jako jo. Těším se zpátky. Ahoj, takže jsem zpátky na místě. Místo jsem konzultoval s dvouma archeologama, bohužel ani jeden nemůže. Jeden marodí, druhý je mimo. No ale zaměřili jsme se hlavně na tady tu starou díru. Já jsem si vzal i trošku nějaký pomůcky. Takže tady to vypadá, že někdo našel tu hlavní část nějakého roztahaného depotu a po okolí to třeba nebyl schopný dozbírat. Jestli je to 10-15 let, tak ty detektory to nejspíš ještě neuměly, takovýhle malinký mincičky. Takže archeolog mi řekl, abych tu díru vykopal, vyházel na látku, na plachtu, zkusil prohrabat, jestli by nebyl zbytek nějaký keramiky, nějaký další mince, který nenašel. No, nejdřív se tady takhle couvnu po okolí, jestli by tady ještě byly nějaký zapomenutý, protože minule už jsem vážně musel. A jak jste viděli, tak i na ústupu jsem pořád nacházel. Dneska jsem místo našel relativně dobře, mám dobrý orientační smysl. Mám svačinu, takže se tady můžu zaseknout, i když dneska Vánoce, asi by se to doma nesetkalo s ohlasem, ale od rána jsem makal, klízel, pomáhal, takže víceméně mám to povolený. Takže pochodím okolí. Odladil jsem přímo zde na místě. Ale tady už mám něco prvního. Minule byly taky občas takovýhle špatný signál, když to skákalo do železa, byly třeba na stoj a to byly ty poškozený. Takže dneska plánuju kopat opravdu všechno. I když už nepředpokládám, že by to bylo tolik jako minule. Ale snad něco na Vánoce padne. Jdu na to. Tady to není nějak extra hluboko. Nějakých pár centimetrů toho jehličí a listí. A už dohledávačka. Ale tak ne no. Klasika. Teď už jsem nějakých 15 metrů od toho hlavního naleziště. Jedenáct, dvanáct,
tak tam mrknu. Snad to nebude další brokovka. Takže brokovka to nebyla, byla to kule do pušky. No. Další úplně stejný signál jak ta kule, je jak ta brokovka. Takže další pokus na nějakou slušnou minci. Takže jo, dohledávačka něco má. Ale tak první dneska, doufám, že ne poslední. A taky malý groš. Ruda. Jak jsou píchly ty dva klacky, tak tady byly taky. Takže to jsem včera minul, nebo teda včera před týdnem. Tak jdu chodit dál. Tak teď jsem si zakopal zatím největší díru. To je hloubka nějakých 15 cm. Všechno to bylo daleko mělčejc, ale už vidím hranku. Radši jsem to kopal z větší dálky právě. Ale to je zase nějaká 24 na tolaru. 3 groš. Je to tam vidět jabko s 24. A tady bude buď panovník, nebo zase město, odkud to je. No, tak ta byla poblíž tady. Byly včera ty takový napůl schnilý, napůl rozlámaný, tak jsem se bál, aby tady nebylo něco podobného, když to bylo kor v takový hloubce. Tak dobrý. Je to tady ještě něco málo. Kousek od předchozího, de facto mezi kořenama toho stromu, jak byly minulé ty schnilý, tak ještě signál, železo, jen plus 2, minimální. Říkal jsem, že budu kopat všechno. Ale, tě, jestli jsou nějaký víc sežraný, ten je hrozně tenunkej. Jestli tady je nějaká blbá hlína, tak tady je to žere, protože ten je daleko tenčí než všechny ostatní. Je to takový čistý. Takže já si myslím, že tam ty jsem netrefil, já tam to bylo prostě tenký jak papír. Ten malý groš Matyáše, ten jenom zlomek. Takže ještě v té díře něco bylo, no. Musím kopat opravdu všechno. No lidi, hodinu lítám, mince už žádná, nebo aspoň teda ne z toho depotu, to máme tyhle tři. Pak v okolí se ještě povedlo socialistická kačka, nejspíš protektorátní deseťák, měděnej, postříbřenej, taky obyčejný, modní, něco bordelu. A už dál nic. Tak já byl teda před tím týdnem hodně úspěšný, když jsem to tady vytáhl všechno. Větve si odhazuju, každý paře ze všech stran. Už nikde nic. Zkusím teda tu jámu, jestli náhodou pravidelně hranatá je, hlína okolo taky relativně čerstvá, zapadaný to nebylo. Sice tady tohle ten pařízek, ale ten už tady mohl ležet předtím, nebo ho právě někdo při tom kopání vyndal. No už je tam takový kamenitý. Tak uvidím, zkusím, abych měl zprávu pro archeologa, jestli něco. Tak to tady nějak upravím, ještě se možná curnu po okolí,
protože ten první Polák, ten byl až tamhle dole u toho Hustšího, nějakých 50-60 metrů. No, zabalím a povalím domů, no. Kdyby ještě něco, tak se ozvu. Takže díru jsem vyházel, nějakých 30 čísel. Šlo to docela dobře, hodně měkký. Až jsem se chvíli bál, jestli nekopu nějaký hrobeček, nějakého domácího mazlíka. No, ani na hlíně, ani tady, ani v díře žádný signál není. Takže kdo ví. Dal jsem pro to maximum. Takže možná jenom náhodný rozsyp na velký ploše, což opravdu mi hlava nebere. A nebo tady byl nějaký větší depůtek a nějak roztahaný těžbou, jako že by se to dostalo 8-10 metrů daleko i do kopce, nevím. To už nechám na odbornících a určitě i vy budete mít nějakou teorii. Takže já to jdu vrátit zpátky, zamaskovat, cournu se a vyrazím domů na pohádky, když jsou ty Vánoce. Tak se mějte. Čau.